V Saransku, hlavním městě Mordovie, jednom z nejchudších států bývalého Sovětského svazu, ji nazývají čudo, zázrak. 17-letá Nataša Demkina v sobě objevila neuvěřitelnou schopnost, vidí vnitřek lidského těla. Pomáhá lidem, kteří se nemohli nechat léčit, již mnohokrát jim zachránila život, jí stanovená diagnóza. Podnítila fantazii celého světa a každý se ptá na jedinou otázku. Je její dar skutečný? Nataša si ze všeho nejvíc přeje, aby jí lidé věřili, proto souhlasila, aby se stala předmětem zkoumání skeptických předních vědců z Británie a Spojených států. Pokud se jí podaří dokázat, že má skutečně takovou schopnost, budeme muset změnit celkový vědecký pohled na svět. A pokud se jí to nepodaří, všechno zůstane při starém. Buď podváděla sama sebe, nebo klamala lidi kolem sebe. Již teď ji navštěvují lidé z celého Ruska, ale pokud se podrobí testu, celosvětový věhlas jí změní život. Pokud neuspěje, její reputace by mohla být zničena spolu se všemi nadějemi a sny jejich oddaných pacientů. Děvče s rentgenovýma očima. Nataša žije se svou matkou Tatianou a mladší sestrou Taniou v typickém sovětském bloku na okraji města. Ale od svých 10 let, kdy poprvé prohlásila, že vidí dovnitř lidí, bylo jasné, že její život bude cokoliv, jen neobyčejný. Mechanismus mého vidění je velmi jednoduchý. Dívám se dvěma způsoby. Ten první je normální, jako má každý jiný. Druhému způsobu vidění říkám lékařské vidění. Když používám lékařské vidění, vidím celkové rysy, jako když otevřete učebnici anatomie. Také vidíte anatomickou stavbu. Když si chci prohlédnout konkrétní orgán, třeba srdce, plíce, ledviny nebo játra, soustředím se na tento orgán důkladněji. Vidím všechny probíhající procesy, například oběh krve nebo dýchání. Ráda to pozoruji. Uvnitř nás je takové spektrum různých barev. V běžném životě jsem takovouto kombinaci barev ještě neviděla. Možná byste to mohli přirovnat k západu slunce. Nataša tvrdí, že je schopna vidět přes oblečení pacientů do jejich těla. Přesto nevidí do neživých předmětů ani do sebe. Vědci nazývají takové tvrzení paranormální, nevysvětlitelné současnou vědou. Rusko má ovšem dlouhou historii paranormálních léčitelů a její pacienti její tvrzení bez váhání přijímají. Nicméně někteří lidé, jako například novinář Igor Moničev, odmítají léčitele jako šarlatány. Předem jsem lidi varoval, ať nejsou překvapeni, jestli přijdu s prázdnýma rukama. Přijel jsem za ní do jejího malého bytu v Saransku, abych viděl jako důkaz její pacienty. Staňte. Okamžitě se mi zalíbilo, že nepůsobila nějak teatrálně. Dělala to velmi jednoduše a lehce, jak se zdálo, ale to nestačilo, aby mě to přesvědčilo. V této části páteře máte skoliozu. Omluvil jsem se a řekl jí, podívej, potřebuji si tě vyzkoušet. Před mnoha lety jsem měl zlomenou jednu ruku. Můžeš mi prosím ukázat, kde? Myslel jsem, že v minutě přijdu o svůj příběh, protože se splete. Místo toho asi za minutu a půl poukázala celkem jistě na vlastní levé zápěstí. A já jen mohl v úžasu říci, máš naprostou pravdu. Většina lidí, vzdělaných lidí, tomu stále nechce věřit. Ačkoliv lidé, kteří za ní přišli jako pacienti, kteří chtěli vědět, co jim je, jí a jejím schopnostem bezmezně věřili.
and her ability to tell them what's wrong with them. Jedna pacientka Fia vážně onemocněla, ale její lékaři nevěděli proč, a tak navštívila Natašu. Prohlédla mě a řekla, v horní třetině levé plíce jsou rakovinné buňky a je nutná okamžitá operace. Po operaci jsem za Natašou jela znovu a ona mi řekla, že je vše v pořádku a že se zdá, že operace byla úspěšná. Vidím, že se tělo uzdravuje, i když to chce čas. Vnitřní orgány se začínají cítit mnohem lépe. Mockrát ti děkuji. Ať se vám daří dobře. Přijeďte zase. Určitě přijedeme, co bychom si bez tebe počali. Bůh ti žehnej. Lékaři jí v horní třetině levé plíce našli rakovinu a Fia pevně věří, že jí Natasha zachránila život. Jakmile se rozšířila zpráva o jejím úspěchu, mívá Natasha 20 pacientů za noc pětkrát týdně. Tento rok začala po svých pacientech požadovat dotace, aby si splnila svůj sen, jít na medicínu v Moskvě a umožnit své rodině uniknout z chudoby rodného města, kde průměrná mzda činí necelých 700 korun týdně. Klinika plicních chorob Saransk. Zdravotnictví je v Saransku také chudé a lékařům se zde obecně nedůvěřuje. Spousta natašených pacientů k ní přicházejí poté, co jim nepomohly nemocnice ve městě. Vidí v ní svou poslední naději. Edik, jeden z jejich pacientů, strávil bez známky zlepšení na nemocničním oddělení s tuberkulózou v Saransku celý rok. Proto se obrátil na Natašu. Jen se na mě na několik minut podívala a řekla, že to nebyla tuberkulóza. Řekla, že dokonce ani neví, jak se to jmenuje, ale že to může nakreslit, vysvětlit, popsat. Vyzbrojen Natašinou kresbou dostal Edik poukaz do Moskvy. Rychle mě poslali k doktorce, myslím, že se jmenovala Naviková. Podívala se do mikroskopu a řekla, ano, to není tuberkulóza. Je to sarkoidóza. Pak jsem jí řekl o dívce z naší republiky. Když jsem jí ukázal tu kresbu, řekla, vidím stejnou věc a řekni té dívce, že to nazýváme sarkoidóza. Natašina kresba by mohla poukazovat na nějaké příznaky sarkoidózy. Léze na plicích tvořené nahromaděním imunoregulačních buněk. Natasha sice přesvědčila mnoho lékařů, ale brzy se bude chystat na cestu do Spojených států, kde se setká se skeptiky, kteří požadují bližší přezkoušení. Vydrží její dar, na kterém jsou závislí její pacienti a který by mohl pomoci její rodině ke štěstí, podrobné vědecké zkoumání, nebo skeptici prokáží, že její úspěch je pouze kombinací zoufalství, ignorance a naděje. Přestože Natašino rodné město její tvrzení rentgenového vidění přijalo, ona i její rodina si poprvé v životě udělá zanedlouho výlet do Spojených států. Tam se její tvrzení podrobí zkoumání. Holly Springs, klášter Pegram. Natasha chce uznání mezinárodních vědců, ale s podrobným vědeckým zkoumáním přichází určitá skepse, že na to možná není psychicky připravena. Vědci, kteří se shromažďují na Manhattanu, aby ji mohli otestovat, jsou skeptičtí členové CSICOP, Výboru pro vědecké zkoumání paranormálních tvrzení. Přijali a zdiskreditovali mnoho slavných senzibilů, v oblasti, ve které mnoho odborníků postrádá věrohodnost, jsou respektovanými akademiky. Natasha souhlasila, že se podrobí jejich testu.
Myslím si, že Natasha chce jako každý jiný legitimitu, respekt a pokud bude přeskoušena, pokud bude testována a uspěje, získá si respekt, jaký si přála. Samozřejmě, že je to risk, protože jestli neuspěje, bude to pro ní špatné. Pokud je její tvrzení pravdivé, tedy pokud Natasha opravdu umí, co říká, budeme muset změnit celkový pohled na svět. Pokud lidé opravdu mají takové úžasné schopnosti, pak je věda nutně špatná. O to jde. Pokud nebude schopna prokázat, že umí, co říká, všechno zůstane při starém. Buď podváděla sama sebe, nebo klamala lidi kolem, a pak tu máme ke zkoumání fascinující psychologii podvodu a klamání sebe sama. Dělá si kvůli tomu starosti, trápí se celým srdcem, až se rozpláče. Dlouho to drží v sobě, ale doma se vždy rozpláče, protože ji lidé nerozumí. Mým cílem je, aby lidé konečně uvěřili, že mám takový dar. Pro obyčejné lidi nebo kvalifikované lékaře se nemusím nechávat pokaždé vyšetřovat, jestli ty schopnosti mám. Neskoušejí si mě pokaždé. Abych byla upřímná, jsem z toho trochu unavená. Vždycky jsou v našem životě věci, které není jednoduché pro nás obyčejné lidi pochopit. Mohu vám dát reálný příklad. Tady v Pagramu pomáhají lidé z Holly Springs léčit lidi. Mohu to potvrdit, sama jsem to vyzkoušela. Nebála jsem se vlézt do ledové vody a všechny bolesti zad zmizely a už se nevrátily. Natasha se před odjezdem do Spojených států zúčastní velikonoční bohoslužby. Rodina začala věřit před 7 lety, poté, co Natasha objevila své schopnosti. A nyní se chodí pravidelně modlit do kostela s žádostí, aby jí lidé uvěřili. Natasha se to zkoušení hnusí, nejspíš proto, že je jí teprve 17 let. Teprve vstupuje do světa dospělých a nechápe, proč v tomto světě jeden druhému nevěří. Chce, aby ji lidé uznávali, a to je nejspíš důvod, proč chce, aby ji vážení lékaři potvrdili, že opravdu ten dar má, že je skutečný. Natašu čeká 12-hodinová cesta vlakem do Moskvy a poté 11-hodinový let, než přijede do New Yorku, kde začne její těžká zkouška. Mami, podívej, to je nádhera. To je to, o čem mluvím. O výletě do New Yorku by se Natasha předtím, než se stala slavnou, ani nesnilo, ale nyní, daleko od domova, aniž by uměla anglicky jediné slovo, se musí tato mladá dívka postavit oponentům a obhájit svá tvrzení. Co si myslíš o testech, které budeš dělat v příštích několika dnech? Abych byla upřímná, nepřemýšlím o tom, ukládám si to v mysli někam dozadu.
Jsem plná emocí, budu se snažit. Doufám, že všechno bude v pořádku. Alespoň chci proto udělat maximum. Podívejte, nádhera. Fantastické. CSI COP testuje lidi, kteří tvrdí, že mají zvláštní schopnosti už přes 30 let. Věří, že lživá tvrzení jsou nebezpečná a svou práci pokládají za službu veřejnosti. Jejich oponenti říkají, že členové CSI COP nejsou objektivní, ale mají tvrdě spadeno na senzibily. Natasha se skeptiky zabývá, což je k její cti. Nepřijala mírnější možnost vrátit se k těm, kdo jí věří. Jde přímo proti vědcům a kritice a říká, dobře, tak si mě vyzkoušejte. Navrhněte test, já ho podstoupím a uvidíme, co se stane. Experimentální psycholog Richard Weissman a Ray Hyman připravili pro Natašu během jejího pobytu dvě sezení. Při prvním může pracovat za vlastních podmínek, přičemž používá obvyklých metod. Vědci budou sledovat její úspěšnost. Pro mě jsou nejdůležitější otázky, co jí běží hlavou a co se honí v hlavě jejich klientů. Vidí skutečně něco nebo jen věří, že něco vidí? Je zmatená? Je to fascinující. Natasha prohlíží 6 pacientů, kteří řekli vědcům o svých potížích. Jak přesně je Natasha porovná? První pacient je rodák z Ruska. Pro začátek se omluvím, že ještě neznám lékařskou terminologii. Natasha se rychle zaměří na pacientovo srdce. Za druhé, když se podíváte na srdce jako na svalový orgán, tak jsou tam určité poruchy, arytmie. Je to porucha srdečního rytmu. Zejména levá komora se stahuje pomaleji než pravá komora. Pacient trpěl zkráceným dechem a měl slabé srdeční svalstvo. Byl na vyšetření EKG, které odhalilo arytmii. V podstatě přesně určila stávající problém, zatímco vyloučila ty, co byly pochybné. Je to neuvěřitelné. Je to pravda. Neuvěřitelné. Další Natašin pacient má potíže s neustálým mravenčením. Natasha zmiňuje problémy s jeho cévním systémem. Oběh krve, ano. Nechat si udělat zprávu o krční oblasti, aby to pomohlo oběhu krve. Potíž s testováním Nataši je, že podává spoustu odpovědí a vylučuje spoustu různých věcí, které dělají život složitým. Znamená to, že čím více jí toho řeknete, tím pravděpodobněji se může trefit. V této oblasti blízko žeber, játra. Ano, měl jsem vysokou hladinu enzymů. Můj lékař mi řekl, že mám vysokou hladinu enzymů. Řekl, že to může být díky vysoké hladině cholesterolu a chtěl mi snížit hladinu enzymů v játrech. Mluvila o játrech, měl jsem problémy s cholesterolem. Myslím, že jsem v játrech měl trochu víc tuku, trochu víc cholesterolu. Trefila se. Co mě vyvedlo z míry, zmínila se o mé pravé plíci, že je tam možná malý zánět nebo něco takového. Nejspíš jsem byl zrovna nachlazený. Byl jsem opravdu překvapen a výsledky mě potěšily. Doufal jsem, že budu zdravější. Není možné to nějak definovat, způsob, jak působí, protože se podívá na pacienta a řekne, s vašimi plícemi není něco v pořádku. A je to pravda. A pacienti to vědí a ukazují to i lékařské záznamy. Je to fascinující trefa. Pokud by řekla, s vašimi plícemi není něco v pořádku a pacient by to popřel, stále může říct, někdy nacházím věci, které lékaři nepostřehli. Dolní část zad na pravé straně. Nebo řekne, jenom to začíná, čekejte a uvidíte. Zmýlit se v podstatě ani nemůže. Jedna z pacientek trpěla gynekologickými potížemi zvanými endometrióza a obává se, že se vrátí. Lékaři to bez další operace nemohou potvrdit. Proto požádala Natašu, aby se podívala na pánevní oblast, ale nevysvětlila proč. Jde o váš levý vaječník. Vidím, že je tam něco jako cysta nebo tak podobně.
Ačkoliv mohou být cysty i benigní, na vaječnících jsou jedním ze symptomů endometriózy. Jedna z věcí, které mě na Nataše trápí, je, že jim říkala o věcech, které nebyly v pořádku, o kterých ani nevěděli, že s nimi něco v nepořádku měli. Je to děsivé, víte, že na lidi navalujete stres a že jim to přidělá spoustu starostí a trápení samotné může začít vyvolávat potíže. Zdá se, že našla věci, o kterých jsem neměla tušení. Nechala jsem si udělat rentgen jater a nebylo to tak, jak říkala, takže jsem trochu na pochybách, nevím, co si myslet. Ano, je tak sladká, člověk ji musí zbožňovat. Úžasné, znepokojující. Ano. Přišla jsem, protože mívám často migrény, téměř každý den, a ona to určila dobře. Uhádla to, řekla jsem si, to je úžasné. Tato strana je v pořádku. Co všechno z toho, co zmiňovala, bylo přesné, přímo do černého? No, říkala, že ve skutečnosti se vlastně nezmínila přímo. Nezmínila to slovo migréna, ale řekla, že mám potíže s cévami a že mívám bolesti hlavy v přední části hlavy a na čele. Také mluvila o štítné žláze. Lékař mi ji vyšetřoval někdy v prosinci, protože měl dojem, že je tam nějaký problém. No a to vyšetření bylo negativní. Ale ona řekla, že se to zhoršilo, že se nějak zhoršila její funkce. Asi se svého lékaře zeptám ještě jednou. Na 5 ze 6 New Yorkčanů, kteří znali svůj zdravotní stav, udělala Natašina diagnóza dojem. Vypadá to na jasný úspěch, ale skeptici mají jiné vysvětlení. Zajímavé je, že předtím, než jsme je požádali o interpretaci, zeptal jsem se jich, co mají za potíže, a lidé popisovali různé neduhy. Během sezení zmínila Nataša pravou indispozici pouze u jednoho z nich. Ti ostatní tam seděli a Nataša jim řekla, co mají v nepořádku, a přesto na většinu z nich udělala dojem. Obávám se, že tu jde o psychologii a má to také psychologické vysvětlení. And has a psychological explanation. Navzdory dnešnímu Natašininu úspěchu u pacientů vědci nejsou stále přesvědčeni. Souhlasila, že se na zítří podrobí experimentu speciálně navrženém tak, aby vyloučil jakoukoliv nejednoznačnost. Bude to nejtěžší test, jaký kdy Nataša podstoupila. Nastal čas experimentu. Je stanoven tak, že Nataša může prokázat své rentgenové vidění za kontrolovaných podmínek. Až přijde na Natašu, nevíme přesně, o co jde. Myslím, že by to mohlo být tak, že má velkou obrazotvornost. Podívá se na někoho a udělá si obrázek vnitřku jeho hlavy a pak přesvědčí sama sebe, že ty obrazy přicházejí zvenčí. Další možností je, že nám jednoduše lže, jednoduše předstírá, že skutečně vidí do těl ostatních lidí. A třetí možností je, že je skutečně senzibilní, že opravdu dělá to, co tvrdí. V tuto chvíli ovšem nevíme, která z nich je správná. Velká část testu je určena k vyloučení možnosti podvodu. Proto žadateli můžete říct, podívej, tak to není, myslím, že podvádíš. Podvod proto musíme vyloučit. Některým lidem to připadá velmi urážlivé. Když teď vidí skeptičtí vědci Natašu při práci, podezřívají ji, že své informace nezískává z rentgenového vidění, ale z toho, co pacienti říkají a jak na ní reagují. Proto jí dnes vědci nedovolí, aby se svými subjekty nějak interagovala. Způsob, jakými se pacienti pohybují, může odhalit, co je trápí, proto se dnes Nataša může na své subjekty jen dívat.
Vědci také tvrdí, že dokonce, i když se subjekt snaží zůstat lhostejný, pravděpodobně odhalují své myšlenky neúmyslnými signály. Dnes tedy budou mít subjekty brýle, aby nevěděli, na kterého z nich se Nataša zrovna dívá. Nejdůležitější je, že vědci Natašu podezřívají, že vylučuje spoustu podnětů, aby maximalizovala šanci trefit se. Nyní má dovoleno stanovit diagnózu pouze pro jeden stav na pacienta. Test je uspořádán tak, abychom eliminovali spoustu problémů, které by nás mohly vést k tomu, že si budeme myslet, že je Nataša senzibilní, i když to nebude pravda. Zahrnuje 7 lidí, každý z nich má různé zdravotní potíže a 7 diagnóz. A vše, co musí udělat, je přiřadit jednu diagnózu k jednomu člověku a poté jednoduchou matematikou spočítáme, jak dobře si vedla. Všechno bude v pořádku. Budu šťastná, až to bude za mnou. Zkoušející chtějí v místnosti co nejméně lidí, aby minimalizovali možnost podvádění nebo narušování kontroly. Na poslední chvíli se rozhodli nepouštět tam matku ani sestru. Nataša má dovoleno mít u sebe obvyklou tlumočnici, kamarádku z Ruska. CSICOP má také tlumočnici. Lékař Andrew Skolnik je přítomen, aby pomohl s lékařskými dotazy. Řekl bych, že největším etickým problémem je, jak ji chcete testovat a zároveň být čestní k ní i k pravdě. Když chcete dosáhnout pravdy, musíte připravit velmi přísný test, který eliminuje všechny možnosti, kromě paranormality, o které tvrdí, že v ní je. Musíte na ní použít všechny druhy tlaku a dostat ji do stresu. Vědci ukazují Nataše lékařské obtíže, které musí v subjektech identifikovat. Je zde 6 nemocí. 7. subjekt je zdravý. Natašu obeznámili s tím, že potíže budou jasné a jednoznačné, jako třeba umělý kyčelní kloub. Nicméně s některými obtížemi není spokojená. Chybějící appendix, odstraněná část jícnu. Zajímá jí to, že jícen může být u různých lidí různé délky. Ale CSICOP ji ujišťuje, že je to podstatná chybějící část. O odstraněném appendixu Nataša tvrdí, že pooperační jizvy mohou být matoucí. Nataša se ptá, jestli by se nemohla vrátit k normální metodě, dívat se na celé tělo každého člověka a říkat, co vidí. Ne, to jsme dělali včera. Nebudeme to dělat znovu. Chceme znát pravdu a zároveň, aby se cítila pohodlně. To je těžké. Měli jsme s ní spoustu vyjednávání. Pokud uděláte příliš mnoho kompromisů, přijdete o vědecký test. Aby v testu uspěla, musí mít skóre 5 nebo více správně. Takže když bude mít 2 špatně, nebude to vadit. Když bude mít těch 5 správně, budeme to stále považovat za úspěch. Říká, že je pro ní neobvyklé pracovat v takových podmínkách a určitě by bylo skvělé, kdyby mohla pracovat svým způsobem. Pokud byste mě to nechali dělat, tedy podle mého, možná bych měla skóre 7 a ne 5. Nataša tu vlastně strká hlavu do oprátky, na rozdíl od mnoha jiných senzibilů. Říká, ano, tak si mě otestujte. Dělejte, co chcete a já se budu snažit přizpůsobit. Myslím, že je to velmi statečné. Úspěšnost byla stanovena na 5 nebo více správných ze 7. Kdyby se trefovala naslepo, je to 1:250. Tak, kdybyste se mohli otočit. S takovým výsledkem by vědci připustili, že má Nataša výjimečné schopnosti. První případ, který musí Nataša identifikovat, je, které osobě chybí horní třetina levé plíce. Thank you.
Dobře, všichni už sedí. Nataša se znovu ptá, která část plíce chybí. Včera ji vědci viděli dělat téměř okamžité závěry. Dnes to trvá mnohem déle. Uplynulo už 40 minut, aniž by Nataša došla k nějakému rozhodnutí. Musíš dokončit tohle, než půjdeš k dalším. Nataša rozhodla, že operaci plíce měl subjekt číslo 5. Trvalo jí celou hodinu, než došla k prvnímu rozhodnutí. Další požadavek je, aby našla, který pacient má po operaci srdce kovové spony v hrudníku. Jak to šlo? Velmi pomalu. A teď ověření. Třetí případ je velká kovová destička zakrývající místo po odstraněném mozkovém nádoru. Kdyby se mohli otočit, aby je viděla z levé strany. Otočte se tak, aby viděla vaši levou stranu. Tohle není první test v našem životě. Někdy dojde mezi Natašou a lékaři k nedorozumění, ale Nataša nikdy nedělá chyby. Za posledních 6 let neudělala jedinou chybu a Bůh ani nedopustí, aby ji někdy udělala. Test běží už 4 hodiny a každý cítí, jak napětí roste. Nataša je u případů, o kterých si myslí, že jsou složité. Chybějící appendix a zkrácený jícen. Slepé střevo zpátky nenaroste, to se nestalo už 100 let. Nevím, jak tady, ale v Rusku, když provedli operaci, pokožka a tělo se zregenerovalo. Appendix už znovu nenaroste. Nataša neochotně ukončí své 2 poslední volby. Jak myslíš, že to šlo? Na houby.
Myslíš, že velmi špatně? Hrozně. Myslím, že ne, že jsem neuspěla. Natašu požádali, aby byla přítomna oznamování výsledků, ale odmítá. Vědci stanovili 5 ze 7 jako úspěch. Nataša myslela, že pacient číslo 1 neměl žádné z obtíží. To je správně. Myslela, že pacient 2 neměl apendix. Ve skutečnosti měl resekci jícnu. Myslela, že pacient 3 měl spony v hrudníku, což je správně. Myslela, že pacient číslo 4 měl resekci jícnu, ve skutečnosti měl v hlavě kovovou destičku. Myslela, že pacientu číslo 5 chybí část plíce, to bylo správně. Myslela, že pacient 6 měl kovovou destičku, ve skutečnosti neměl apendix. Myslela, že pacient 7 má umělý odstraněný kyčelní kloub, to bylo dobře. Nataša měla správně 4 ze 7. Pokud by se trefoval se zavázanýma očima, bylo by to 1 z 50. Něco takového může udělat dojem na člověka na ulici, ale vědce to nepřesvědčilo. Pokud by její tvrzení bylo pravdivé, jak by mohla splést kovovou destičku? Tedy ta destička tam se netrefila. Dobře, máme tu výsledky. Uvedla si správně 4, takže ti to uteklo o 1. Ale je to velmi zajímavý výsledek. Myslím, že se tu zabýváme s někým, kdo opravdu upřímně věří svým domněnkám. Někdo, kdo si myslí, že dokáže to, co tvrdí, že umí. Nemyslím si, že tu jde o senzibila. Myslím, že v neformálním testu vylučuje obrovské množství možností. Mluví o plících a ledvinách, mozku a zádech a tak dále. A v metodickém testu několik věcí od lidí pochytila, ale musíte mít na paměti, že se netrefila, která osoba měla kovovou destičku v hlavě. Teď bychom mohli přemýšlet, jestli byla její tvrzení pravdivá, jestli je schopná takové věci snadno zachytit. Měla své tvrzení, my ji otestovali a ona neuspěla. Je to 4 ze 7. We tested it, she didn't pass the test. It's 4 out of 7. То есть, грубо говоря, если там это. Natašo, proč myslíš, že jsi neviděla kovovou destičku? Mám mluvit o člověku, který měl tu destičku. Zkoušející myslí, že jsem udělala chybu a já si teď uvědomuji, že jsem to dělala ve špatném rozsahu. Měla jsem je zkoumat hlouběji, nejen krátkým pohledem na změněná místa, dívat se déle. Nataša se musí nyní vrátit domů do Saransku se zamítnutím vědců, které jí zní v uších. Co se stane, když věrní pacienti Nataši přijdou na vědecké závěry? Budou si myslet, že nemá žádný dar? Nataša je zpátky doma v Saransku, ale vášnivá debata o testech v New Yorku se znovu rozhořela. Její zastánci nyní hluboce litují, že dovolili tvrdým skeptikům, aby ji vyšetřovali. Chtěli jsme, aby tento dokument byl konečným důkazem. Nyní si uvědomujeme, že to byla chyba. Proto se Nataša cítí tak trochu na dně, protože chtěla film, který dokáže, že to v ní je. Aby se vyhnula dalšímu testování. Nevycházím z údivu, že vědci měli za cíl jen jedinou věc, dokázat, že nemluví pravdu. Natašení zastánci tvrdí, že testy CSICOP zdaleka nebyly jednoznačné tvrzení, se kterým vědci souhlasí jen částečně. Jsou zoufalí, neboť jí úspěšné složení zkoušky uteklo jen o 1 diagnózu. Prováděl jsem několik takových testů po několik let a pokaždé je ta zkušenost podobná. Je to skutečně poměrně stresující záležitost. Částečně, protože se snažíte s uchazečem jednat čestně a někdy plně nerozumíte všem aspektům.
aspektům takového tvrzení. Za druhé, se snažíte udržet určitý druh kontroly nad situací, často v podmínkách, které jsou opravdu obtížné a proměnlivé. A hlavně, pokud je to poprvé, co je uchazeč testován a najednou řekne, jsem z toho opravdu nešťastný, neuvědomil jsem si, že to bude takové. Tak se snažíte ten proces projednávat a na konci dne obě strany normálně obrátí a začnou se hádat o výsledcích. Další test by jen zhoršil její pocit, že k ní lidé budou nespravedliví. Myslím, že v budoucnu by se měla vyhnout veškerým testům. Ačkoliv připouští určité omezení testu, CSICOP na svých závěrech ohledně Nataši trvá. Její mimořádný dar, říkají, je ve skutečnosti síla přesvědčení. Myslím, že část toho, co dělá toto představení velmi působivým, je v prvním případě to, že je velmi mladá a především to, že vypadá mladě. A tak vstupujete do úžasného rozhovoru s mladou dívkou, v němž se objevují lékařské prvky. Bude mluvit o plicích a pak o ledvinách, žluči a enzymech, mozku, zádech, bolestech a strastech a tak dále. A účastník se snaží, aby to všechno dávalo smysl. Snaží se to dostat do nějakého významu. Takže udělají to, že se zaměří na části výkladu, které jim budou dávat smysl a upustí od ostatního. A samozřejmě, že normálně sedí před lidmi, kteří opravdu chtějí věřit, chtějí si myslet, ano, opravdu je tu někdo, kdo se na ně jen podívá a řekne jim, co je s nimi v nepořádku. Je to něco, co je velmi působivé, něco, co vypadá docela jinak, skoro magicky, co vypadá paranormálně. Nemyslím si, že je v tom něco senzibilního, ale chápu, proč by tomu lidé věřili. Lidé věří, že to opravdu dokáže. Různé typy lidí zaujala i lékaře a tak dále. Jak mohou vzdělaní lidé uvěřit věcem, které takové nejsou? Kdokoliv, ať je to vzdělaný lékař, profesor nebo nositel Nobelovy ceny, by se mohl stát obětí iluze. Takže když natašení pacienti zjistí, že její tvrzení nebyla vědci přijata, jejich iluze se rozplynou. No, možná to má co dělat s těmi lidmi, kteří v ní nevěří, nebo možná z nich necítila pozitivní energii. A ona věděla, že ji jen testují a nežádají ji o pomoc. Myslím, že je to velmi intimní věc, intimní dar a musíte k ní být otevření. Ano, někteří vědci mají uzavřenou mysl, neohlížejí se na důkazy, nebudou věřit v paranormální jevy. Myslím, že je to špatně, ale je to stejně špatné, jako říct, já taky nepřipouštím jiné možnosti, nezáleží na tom, jaké předložíte vědecké důkazy, stejně budu dál věřit, že ti lidé to dokáží. Pokud je tu pořád hodně takových lidí, lidé jako Nataša budou mít stále své obecenstvo. A vůbec nesejde na tom, co uděláme, pokud jde o testy. Není to o výsledcích, ale o víře. Dnes odpoledne Nataša ukončila studium na střední škole a značí to konec její kariéry ve škole. Navzdory ostatním událostem posledních měsíců konečné zkoušky složila výborně. Vyhrála zlatou medaili za některé z nejlepších známek v Mordovii. Poslední měsíce mého života byly dost těžké. Testy v Americe, zkoušky, snaha o zlatou medaili. Nebyla jsem rozčílená kvůli tomu, jak testy dopadly. Je to druh strategie, jak říkám, kterou nemám ráda. Ale jak čas uplynul, už se necítím tak špatně. Dosáhla jsem svého prvního cíle, zlaté medaile. Nyní si musím stanovit nový cíl, na kterém musím tvrdě pracovat.
Nejdřív bych chtěla být přijata na Moskevskou univerzitu, lékařskou fakultu, a možná se mi splní můj druhý sen ukončit lékařskou fakultu s vyznamenáním. Doufám, že Natasha dospěje a půjde na medicínu, kam chtěla, a stane se z ní dobrá lékařka. A že se vzdá tohoto aspektu svého života, jen doufám, že to je něco, z čeho vyroste. V to doufám. Myslím si, že pro nikoho z nás není dobré, když žije dlouho v iluzích. V jednom alespoň Natasha vyhrála svou bitvu za vědecké uznání. Byla přijata na prestižní moskevskou lékařskou školu a zanedlouho začne semestr. Víte, ona má spoustu lidí, kteří neskoušejí, kteří prostě věří. Tak to bylo po celých 6 let. Lidé se sjížděli do Saranska z celého Ruska a budou ji hledat i v Moskvě, protože ji potřebují. Popravdě věřím tomu, že Natasha má ten dar. Neposlouchám, co říkají ostatní. Věřím, že ho má, protože jsem to zažil na vlastní kůži. Věřím Nataše a jejím diagnózám. Nemohu mluvit za ostatní lidi, ale já jí věřím. Z celého srdce jí věřím. V Saransku, hlavním městě Mordovie, jednom z nejchudších států bývalého Sovětského svazu, ji nazývají čudo, zázrak. 17-letá Natasha Demkina v sobě objevila neuvěřitelnou schopnost, vidí vnitřek lidského těla. Pomáhá lidem, kteří se nemohli nechat léčit, již mnohokrát jim zachránila život, jí stanovená diagnóza. Podnítila fantazii celého světa a každý se ptá na jedinou otázku. Je její dar skutečný? Natasha si ze všeho nejvíc přeje, aby jí lidé věřili, proto souhlasila, aby se stala předmětem zkoumání skeptických předních vědců z Británie a Spojených států. Pokud se jí podaří dokázat, že má skutečně takovou schopnost, budeme muset změnit celkový vědecký pohled na svět. A pokud se jí to nepodaří, všechno zůstane při starém. Buď podváděla sama sebe, nebo klamala lidi kolem sebe. Již teď ji navštěvují lidé z celého Ruska, ale pokud se podrobí testu, celosvětový věhlas jí změní život. Pokud neuspěje, její reputace by mohla být zničena spolu se všemi nadějemi a sny jejich oddaných pacientů. Děvče s rentgenovýma očima. Natasha žije se svou matkou Tatianou a mladší sestrou Taniou v typickém sovětském bloku na okraji města. Ale od svých 10 let, kdy poprvé prohlásila, že vidí dovnitř lidí, bylo jasné, že její život bude cokoliv, jen neobyčejný. Mechanismus mého vidění je velmi jednoduchý. Dívám se 2 způsoby. Ten první je normální, jako má každý jiný. Druhému způsobu vidění říkám lékařské vidění. Když používám lékařské vidění, vidím celkové rysy, jako když otevřete učebnici anatomie. Také vidíte anatomickou stavbu. Když si chci prohlédnout konkrétní orgán, třeba srdce, plíce, ledviny nebo játra, soustředím se na tento orgán důkladněji. Yeah, that's
Vidím všechny probíhající procesy, například oběh krve nebo dýchání. Ráda to pozoruji. Uvnitř nás je takové spektrum různých barev. V běžném životě jsem takovouto kombinaci barev ještě neviděla. Možná byste to mohli přirovnat k západu slunce. Nataša tvrdí, že je schopna vidět přes oblečení pacientů do jejich těla. Přesto nevidí do neživých předmětů ani do sebe. Vědci nazývají takové tvrzení paranormální, nevysvětlitelné současnou vědou. Rusko má ovšem dlouhou historii paranormálních léčitelů a její pacienti její tvrzení bez váhání přijímají. Nicméně někteří lidé, jako například novinář Igor Moničev, odmítají léčitele jako šarlatány. Předem jsem lidi varoval, ať nejsou překvapeni, jestli přijdu s prázdnýma rukama. Přijel jsem za ní do jejího malého bytu v Saransku, abych viděl jako důkaz její pacienty. Vstaňte, vstaňte. Okamžitě se mi zalíbilo, že nepůsobila nějak teatrálně. Dělala to velmi jednoduše a lehce, jak se zdálo, ale to nestačilo, aby mě to přesvědčilo. V této části páteře máte skoliozu. Omluvil jsem se a řekl jí, podívej, potřebuji si tě vyzkoušet. Před mnoha lety jsem měl zlomenou jednu ruku, můžeš mi prosím ukázat, kde? Myslel jsem, že v minutě přijdu o svůj příběh, protože se splete. Místo toho, asi za minutu a půl, poukázala celkem jistě na vlastní levé zápěstí. A já jen mohl v úžasu říci, máš naprostou pravdu. Většina lidí, vzdělaných lidí, tomu stále nechce věřit. Ačkoliv lidé, kteří za ní přišli jako pacienti, kteří chtěli vědět, co jim je, jí a jejím schopnostem bezmezně věřili. Jedna pacientka Fia vážně onemocněla, ale její lékaři nevěděli proč, a tak navštívila Natašu. Obecně nedůvěřuje. Spousta Natašiných pacientů k ní přicházejí poté, co jim nepomohly nemocnice ve městě. Vidí v ní svou poslední naději. Edik, jeden z jejich pacientů, strávil bez známky zlepšení na nemocničním oddělení s tuberkulózou v Saransku celý rok. Proto se obrátil na Natašu. Jen se na mě na několik minut podívala a řekla, že to nebyla tuberkulóza. Řekla, že dokonce ani neví, jak se to jmenuje, ale že to může nakreslit, vysvětlit, popsat. Vyzbrojen Natašinou kresbou dostal Edik poukaz do Moskvy. Rychle mě poslali k doktorce, myslím, že se jmenovala Naviková. Podívala se do mikroskopu a řekla, ano, to není tuberkulóza. Je to sarkoidóza. Pak jsem jí řekl o dívce z naší republiky. Když jsem jí ukázal tu kresbu, řekla, vidím stejnou věc a řekni té dívce, že to nazýváme sarkoidóza. Natašina kresba by mohla poukazovat na nějaké příznaky sarkoidózy. Léze na plicích, tvořené nahromaděním imunoregulačních buněk. Nataša sice přesvědčila mnoho lékařů, ale brzy se bude chystat na cestu do Spojených států, kde se setká se skeptiky, kteří požadují bližší přezkoušení. Vydrží její dar, na kterém jsou závislí její pacienti a který by mohl pomoci její rodině ke štěstí, podrobné vědecké zkoumání, nebo skeptici prokáží, že její úspěch je pouze kombinací zoufalství, ignorance a naděje. Prohlédla mě a řekla, v horní třetině levé plíce jsou rakovinné buňky a je nutná okamžitá operace. Po operaci jsem za Natašou jela znovu a ona mi řekla, že je vše v pořádku a že se zdá, že operace byla úspěšná. Vidím, že se tělo uzdravuje, i když to chce čas. Vnitřní orgány se začínají cítit mnohem lépe.
komfortně se vědět čistit. Mockrát ti děkuji. Ať se vám daří dobře. Přijeďte zase. Určitě přijedeme, co bychom si bez tebe počali. Bůh ti žehnej. Lékaři jí v horní třetině levé plíce našli rakovinu a Fia pevně věří, že jí Nataša zachránila život. Jakmile se rozšířila zpráva o jejím úspěchu, mívá Nataša 20 pacientů za noc pětkrát týdně. Tento rok začala po svých pacientech požadovat dotace, aby si splnila svůj sen, jít na medicínu v Moskvě a umožnit své rodině uniknout z chudoby rodného města, kde průměrná mzda činí necelých 700 korun týdně. Klinika plicních chorob Saransk. Zdravotnictví je v Saransku také chudé a lékařům se zde obrátí.